jsme v Domoušici a já jsem tady s panem starostou, který je tady ve funkci neuvěřitelných 30 let. Hlejte, nevím, jestli tu práci dělám dobře, ale snažím se, abych ji dělal dobře. Jinak by asi ty nevolili. To je teda jistý. Člověk se snaží pořád. Pořád vidím něco dopředu, co je zapotřebí a co je novýho zapotřebí vybudovat pro tu obec. To je naše škola, kterou provozujeme, škola do první až třetí třídy a školka. Teď se pro školu udělají letní třídu. Já se přiznám, že jsem ještě neviděl třídu venku a připadá mi to jako výborný nápad. A pan starosta je znova na volitelném místě naší krajské kandidátky v Ústeckém regionu, protože lidé, kteří mají takovou tu důvěru občanů, za kterými jsou tyto výsledky, prostě do krajského zastupitelstva patří. Kraj se neuvěřitelně zadlužil, je zapotřebí se podívat na ty peníze, na tento peněz, investovat je opravdu účelně a nesmí se ten kraj nezadlužovat. Jsme na sběrném dvoře, který jsme dobudovali v loňském roce. Nekončí nám ten odpad nikde mimo obec, končí nám tady na sběrném dvoře. To je vidět v praxi rozumná ekologická politika, práce s odpady a vlastně je to služba občanům. Výročí úmrtí pana Bertmana, který v roce 2000 zemřel, takže jsme tady vybudovali pětní místo, kterým jsme chtěli uctít jeho památku, protože tu obec proslavil. Byl to letec, který lítal spolu s Fajtlem za druhé světové války v RAF v Anglii. My jsme to si to vytvořili sami de facto tady. Bojovat se za to musí, protože ty lidi fakt si kolikrát neuvědomují ani, že ta demokracie, co to je, jaký to má pro ně přínos. Neuvědomují si to ani, o co by se mohli přijít a že by se to mohlo vrátit. Snad už ne v takové podobě, ale mohlo by se i něco podobného stát. Což de facto se stává pomalu přesně tak, v jiný formě. Přesně tak.